Je tak něco kolem 11. hodiny v pátek a začíná další pořad Tabu, u kterého vás vítá za všechny, kteří je připravili, Roman Šmucler. V téhle chvíli vidíte v siluetě a slyšíte dnešního hosta. Slibuji vám, že to, že jste potkali v dnešním pátku až do této chvíli, bude pro vás znamenat, že uvidíte vlastně dvě Tabu. Jedno spočívá v těch 135 cm. Dobrý večer, vážení diváci. Dnes tu nebudou padat slova jako z večerní školy, budou tu padat slova jako konečník, boční vývod, stomie, vyměšování, exkrementy, možná i slova jiná. Konec konců to je Tabu. U toho dnešního vás vítá Roman Šmucler. Já jsem umocnil toto dnešní virové povídání vlastní virozou, takže pokud máte pocit, že vám trošku huhňá váš televizor, není to pravda, je to můj special effect. Po této virové vsuvce začněme s naším dnešním tématem. Začněme veselé. V Čechách odhaduju, že z důvodu žárlivosti dojde asi 50 vraždám. Není na to, že člověk jeme z lepšího konce. V Československu to bylo 100 a je zajímavé, že sametová revoluce tímto číslem nepohnula. Že zůstalo 100 manželských vražd před i po. Je to dobře, přesný číslo teď je menší o to Slovensko. Je dobře, takže, že i když se mění režimy, takže jsou jistoty, které zůstávají. Jen těm 50, co je v tomhle roce zabijí, to přijde trošku líto. Ano. To trošku nebude vyhovat. Hrozně se mi líbí moderátorka televizních novin Eva Jurinová a moje žena na paní Jurinovou tak děsně žárlí, že je to až nenormální. Je nenormální, aby úmyslně vyhazovala pojistky, zrovna když moderuje paní Jurinová. Chce mě dokonce vyhodit z bytu, prý se mám nastěhovat k Jurinům. Chudák paní Jurinová, té se musí asi pěkně škytat ve zpravodajství, když jí dává jmen ta moje ženská. Nevím, co vám poradit, snad jenom to, aby se vaše žena zamilovala do mě, dívala se do Tabu, každý budete mít svůj vlastní koníček. Zajímavé, že nejčastější dotaz je, jestli mě žena bije, tak nebije. Moje manželka mi dělá šéfredaktora a tím se úplně realizuje, takže nic dalšího není u mě. Byla jste ženou policisty, nejenom jste se ocitla ve vazbě, jak vás to poznamenalo? Bylo to strašné, protože jsem tam poznala ženy, které zabily muže v sebeobraně. Poznala jsem tam ženy, které zabily své děti a novorozeňata. A poznala jsem tam i lesby. Už od dětství, jak jste řekla, nadávkami, ale ty nadávky byly mimořádně hrubé. Jak vám nadával už jako dítě? Když byl malý, tak jsem byla piča skurvená a teď jako na stáří už mi nadává svině skurvená. Pro mě od něj oslovení ty stará svině bylo naprosto běžný. Mě vychovatelka našla cigarety při prohlídce ve skřínce, no a tak si mě zavolala a samozřejmě, že jo, jak to, že mám u sebe cigarety, no já na to teda argumentovala s tím, že není zakázáno mít u sebe cigarety, že na internátě je pouze zakázáno kouřit, což mě nepřistihla. No nicméně ona teda ty cigarety roztrhala, no a na to já jsem jí tenkrát teda doslova řekla, že je stará svině. No, tak zase se projevila taková ta moje ústupnost, jo, že jsem ustoupila. Řekla, tak dejte mi všichni pokoj, prostě dobře, já si ho vemu, ale už mě neotravujte s tím. No. Jejich otec stáhnul si sliby a ukazoval jim přirození. Říkal, dívejte se, jakýho je mám pindoura. Prašný gázlík, jo, to prostě... Třeba když uvedu příklad, když jsem otcovi v bět, on to je strašně jako okrukář a rajčatář, to je prostě jeho hobby. A když jsem mu tam vběh a posekal jsem mu okurky, to tenkrát dávali ten seriál, ten Sandokan. No tak to bylo příšerný. Pak jsem dostal epileptický záchvaty, ani ne z opilosti, ale když došly peníze, tak po dvou dnech střízlivění. Prostě najednou mě to kleplo shodou okolností u vašich gumáků. Měl jsem smůlu, že jsem byl na infuzi a najednou v neděli jsem dostal na snídaní chleba se šunkou. Tento jsem snědl a na oběd bylo hovězí z rýží. Tu už jsem nedojedl, večer už jsem měl značné problémy, začal jsem blít. Máte nějaký svůj oblíbený vtipný kousek? Oblíbenou vtipnou příhodu, oblíbený vtip, jste veselý? Celkem jo. Tak máte něco, co byste mohl říct? No takhle... Třeba nemám nějak moc zájem o tanec, nemám,
Mm-hmm. Mám příliš volšové nohy, teď se nekoukejte, já je pak nechám kolovat. Tak pak nám ukážete své nohy, třeba na ty nohy někoho chytíte. Petr je muž, který je tady za mnou. Víc než 20 let je deptán jednou ženou, která ho systematicky ničí a ničí. V této chvíli je v takovém psychickém rozpoložení i přes rozvod, že si dovede dost dobře představit, že by tu ženu zabil. No, kdybych udělal to, co bych mohl udělat, tak bych vlastně se dostal do potíží. A děti samozřejmě též. Teda kdybych zabil ženu, že? Mm-hmm. No tak žena by byla na hřbitově nebo v... No samozřejmě, že vděk pravděpodobně této sekty na sebe nenechal dlouho čekat. Paní Marie, jak nám sekta oznámila, do 3 dnů zemře. Já zemřu do týdne a televize Nova vyhoří do 3 dnů, tak se s vámi loučíme. A já si myslím, že nejlepší bude, když skončíme, jak jsme začali. Teďka řeknu divákům, že už je konec a vy nám do toho zahrajte, aby když už tady máme takový krásný hudební podkres, aby jsme to úplně stejným způsobem i skončili. Co nám zahrajete? Já budu improvizovat.